Tak jo, se jmenuji Honzo Hralík, budu mluvit teda o kvantových počítačích. A na začátku řeknu message, jak říkal Lukáš Křičan taky, že řeknete hlavně message, takže moje message je tady napsaná, jako nebojte se s nimi začít, jo. Nebuďte jako já, který jsem měl z toho dlouho nějaký ostych, když má na to něco divného, nějaká matematika divná, tak ten ostych můžete odhodit, jako není to tak strašné, to budu chtít říct. No. Hlavně k čemu bych se chtěl dostat potom na konci ukázat fakt jako programek, který se dá pustit na kvantovém počítači, jak je Hello World a předtím troška teorie. Takže kvantové počítače, tady je nějaká definice z Wikipedie. Je to prostě, snažíme se nějak použít ty mikročástice hmoty, které známe a hlavně těch poznatků, co máme z kvantové mechaniky, aby pro nás dělali nějaké výpočty, nějaké algoritmy. Využívá se tam různých takových podivuhodných vlastností, které známe z té kvantové mechaniky. Ty mikročásti jsou to superpozice, interference, entanglement. Superpozice je nějaká schopnost v nějakém registru paměťovém držet nejenom binární stav, ale i nějaké mezistavy. Mezi tím budu o tom mluvit jako podrobněji. Interference, tam se využívá zase jako vlnových vlastností těch částic. Když se představíme dvě vlny na moři, když se potkají, tak se můžou navzájem jako zvýraznit, mohou se potlačit. A ten entanglement, to je asi úplně nejzvláštnější z těch věcí, to je nějaká schopnost jako provázat dvě částice hmoty, které jsou od sebe geograficky úplně vzdálené. Třeba byl pokus, že jedna byla na Zemi a jedna byla na oběžné dráze Země. Takže to je asi nejzajímavější. No a teď jako prakticky, k čemu nám to teda je? Nebo může být, tak jako ta hlavní výhoda je, že už dnes je známo jako spousta nějakých algoritmů, které dokážou řešit efektivně úlohy, které na klasických počítačích řešit neumíme v rozumném čase, protože mají třeba exponenciální složitost, tak asi jste slyšeli nejznámější určitě Shorův algoritmus na faktorizaci velkých čísel, na kterém je založena ta známá a dodnes používaná šifra RSA. Tak tady jsem dal jako tak trošku provokativní nápis, teda kdy teda bude prolomen Bitcoin, protože jo, i také články se objevily, no, tak to jako hnedka řeknu, to není tak horké, protože Bitcoinu přímo RSA se nepoužívám, se používají jiné ty algoritmy, ale jako obecně se může stát, že ty šifry, co si dnes myslíme, že jsou bezpečné, tak za pár let nebudou kvůli těm kvantovým počítačům, určitě se tím jako musíme zabývat. Těch jako aplikací je strašně moc. Já zmíním ještě jednu, co se mi líbí. Je to třeba pro výzkum materiálu. Když jako chemici vytváří nové sloučeniny, já nevím, nějaké léčiva nebo materiály pro nějaké baterie, tak jako mají těch sloučenin, co oni by byli schopni syntetizovat, tak je velké množství, ale jako je pomalé potom to otestovat, jestli je to co jsme chtěli, jestli to má nějaké ty vlastnosti, co chceme. A právě qubity by mohly být velice efektivní v tom, jak nějak jako popsat tu molekulu a udělat si nějakou simulaci, nějaké předtestování těch vlastností toho materiálu, abychom viděli, jestli to stojí za to se tím zabývat nebo ne. No, takže to by byly, co nás na tom láká, ale proč to jako furt jako nepotkáváme v denním životě, že to má furt nějaké technické problémy. Ten největší je, že je tam potřeba úplně jako extrémních fyzikálních podmínek. Je tam potřeba hlavně teplota blízká absolutní nule, jako méně než 1 stupeň Kelvina, aby ty mikročástice se chovaly aspoň trošku nějak spořádaně. No. Ale přesto jako vždycky nám do toho bude vstupovat takzvaný šum, jo, co jsou zase ty mikročástice z toho okolního prostředí a ty vždycky nám budou tam vstupovat a při návrhu těch algoritmů to zkrátka s tím musíme počítat a nějak to kompenzovat v těch algoritmech. No ale přesto všechno, když to mám zhrnout, tak je tam jako velký pokrok v posledních třeba 10 letech a jsou nějaké odhady, že za nějakých 10, možná i 5 let, že může dojít k nějakému zlomu, že opravdu ty problémy se vyřeší, ten hardware bude lepší, budou velké stabilní ty počítače a pak nejpozději potom tam bude nějaké velké množství pracovních míst pro nás ajťáky a to si myslím, že to je ten hlavní důvod, proč mě to mělo zajímat. Tak teď trošku už praktičtěji.
už se blížíme tomu programování. Tady je jenom jako uvedení do kontextu, když máme klasické obvody v dnešních počítačích, jak byste to znázornit, tak pracujeme s nějakými vstupy, výstupy, což jsou binární hodnoty 1,0 a máme tam nějaké logické hradla, které provádí nějaké logické operace. A když si vezmeme kvantové obvody, tak to můžeme brát jako nějaké zobecnění těch klasických obvodů. Nemusí platit, že ty vstupy jsou jenom nuly nebo jedničky, jsou tam i ty superpozice, to ještě teda řeknu podrobněji, podrobně výstupy. Ta hradla zase musí být trošku jiná, musí umět pracovat s těmi superpozicemi a je tam nějaká ta operace explicitního měření, kdy opravdu se jako už přesně podíváme do toho registru, co tam teda je. A tam opravdu už zmizí ta superpozice, neměříme tu 0 a 1, to je, ale jak říkám, zmizí ta superpozice, to je ten, tou kvantovou mechanikou a to je taky nějaká jako novinka oproti těm klasickým. Tady, když se na to podíváme matematicky, tak zase v těch klasických obvodech pracujeme s 0 a 1 a to hradlo nějaká funkce jako z množiny vstupu do množiny výstupu. A v tom kvantovém stavu je to teda složitější. Když si představíme kouli v prostoru, která na tom severním pólu má stav 0 a na jižním pólu stav 1, tak ten její povrch je nějaká sféra. Jo. Tady se říká si konkrétně Blochova sféra. A vlastně každý bod na té sféře je jako validním stavem toho qubitu, toho paměťového registru. Třeba my tam máme ten bod psi, co je značený, tak to je tak, jako taky validní stav. No a ten každý bod na tom povrchu se dá teda jako reprezentovat trojici nějakých reálných souřadnic, anebo, což je praktičtější pro nějaké počty dvojicí nějakých komplexních čísel. Takže to se jako typicky se to zapisuje stav toho qubitu dvojicí komplexních čísel. No. A teď ty hradla, ty operace, tak to není zase tak složité, je to násobně nějakou maticí. Je tam potřeba, aby ta matice byla takzvaně unitární, abychom se pořád pohybovali v tom korektním stavu po povrchu té koule, no, a jinak násobení matic. Takže nic, jako, to je skoro střední škola, není to až tak strašné. Teď ještě ukážu pár jako hradel, které opravdu použijeme v tom programku. A už se blížíme k tomu programování. Takže to je asi nejjednodušší z těch hradel, takzvané Pauliho X hradlo. Je to klasická operace negace, kterou známe, jako z nuly nám vrátí jedničku, naopak. Značí se to Xkem nebo tím křížkem a tady nějaká matice, kterou se to dá jako reprezentovat. Ta je taky unitární. No. Matice všech hradel jsou unitární, tam to platí. Jo. No, takže tady je jiný typ hradla, trošku složitější. Je to takzvané kontrolovaný not. On má dva výstupy, takže pracuje na dvou qubitech. Ten horní vstup je takzvaně kontrolní. Je to jakoby if. On pracuje jenom pokud na tom kontrolním bitu je jednička, a pokud ano, tak na tom spodním provede negaci. Takže všimněme si, že ta matice už má teďka dimenzi 4, protože jsou tam dva výstupy. A teda poslední hradlo, co tam použijeme, je takzvané Alamarovo hradlo. Byl to Francouz, takže háčko se nečte a tím háčkem se to značí. Tady to Alamarovo hradlo je zajímavé v tom, že máme vytvořit tu superpozici. Ať mu dáme 0 nebo 1, co jsou ty póly vlastně té sféry, tak on nám to přetransformuje někam na rovník. A potom, když my provedeme to měření na tom qubitu, tak máme stejnou šanci, že tam neměříme severní a jižní pól. No, tak nějak to funguje. A tady zase touto maticí se to dá zapsat. Tak už teda... Teď ten Hello World. Takže je to krátký programek, který je v Pythonu, používá se tam knihovna Qiskit, která je od firmy IBM, je to volně dostupné.
ten program má nějaké dva kroky. Nejdřív sestavíme tady jednoduchý kvantový obvod a pak ho opustíme a podíváme se, co nám spočítalo. Takže tady v tomto kroku to sestavujeme. Máme tam dva qubity, to jsou ty dvě horní linky a pak máme dva klasické registry dole, to slouží jenom k uložení výsledků. Co tam máme za hradla? Je tam teda nahoře to Alamarovo hradlo, nám vytvoří superpozici a za ním máme to CNOT hradlo, to kontrolované a pak se provedou měření. Tady je teda, jak se to pouští. Jsou vlastně dvě možnosti, jak se teda pustit. Tady je ta jednodušší, jenom na nějakém simulátoru, který nám běží lokálně, nemusíme se někam připojovat. Ne, to jsem skočil daleko, tak sorry. Toto je ten simulátor. Tam je tam nějaký krok s tím transpilingem, to je nějaká technika, ale to teď tady nebudu rozvádět. A normálně vytvoříme simulátor, pustíme si to. Co je jako typické pro ty kvantové počítače, je, že se to pouští mnohokrát. Tady máme tisíckrát. Je to z důvodu toho šumu. Kdybychom to pustili dvakrát, třikrát, tak se může stát, že zrovna chytneme ten šum a dostaneme špatné výsledky. Tak když to pustíme mnohokrát, tak statisticky už nám převážíte a ty správné odpovědi. Takže tady vidíme, že ten náš program zhruba v polovině případů nám vygeneroval dvě nuly a v polovině dvě jedničky. Když se podíváme proč, tak je to vlastně správně. Jsou tam jako dvě správné odpovědi. Je to kvůli té superpozici. Ještě jsem neřekl, že na začátku je nějak taková konvence, že ty qubity jsou na nulu inicializované. Takže když se podíváme nahoru, co dostaneme po té superpozici, takže tam můžeme dostat to i to. Pokud bychom tam dostali nulu, tak to CNOT hradlo vlastně nic neudělá a zůstanou nám tam dvě nuly. To je ten správný výsledek. Pokud po Alamarově hradle dostaneme jedničku, tak to CNOT hradlo zafunguje a taky nám skonvertuje tu svoji nulu na jedničku, takže pak tam budou ty dvě jedničky, to je druhý z těch správných výsledků. Tak poslední část kódu, to je to zajímavé, když to opravdu pustíme jako na kvantovém počítači. Takže je to na pár řádků, není to nic těžkého, jenom se musíme opravdu připojit do toho cloudu IBMkového, je tam zase účet, si uděláte zdarma a jenom si vybereme, jako který počítač, na kterém tom počítači to chceme pustit, což ten je ten IBMQ Vigo a pustíme to. No. Když se podíváme na výsledky, tak vyšly trošku jinak, než na tom simulátoru, zase teda s převahou vyhráli ty správné odpovědi, ale je tam dohromady asi 10% nějakých těch chyb toho šumu, takže opravdu s tím musíme počítat. No a to je úplně poslední slide, tady nějaké zdroje, se kterých jsem čerpal. Hlavně bych chtěl upozornit na ten druhý, což je jako taková jako skvělá plnotučná učebnice toho kvantového počítání i jako vlastně programování. Takže je tam i ta teorie, je tam matematika, je tam i jak se to programuje tady v té knihovně v Pythonu. Jako já se tím prokousávám a jako velice se mi to líbí. Pokud vás to zajímá, tak to je určitě dobrý zdroj, jak tam začít. A na konci teda ta druhá message pro vás je, že není pravda, že ty kvantové počítače jako nejsou dneska dostupné, jsou dostupné víceméně zadarmo v každém cloudu, takže jestli máte oblíbený Amazon, tak tam máte Amazon Bracket službu. Podobná služba je v Azure, v Google Computing Cloudu a tu IBM jsme si ukazovali. Takže nebojte se s nimi začít, jako může to být další velká věc. Díky.